Dobré, točím video. Počkej, Saši. Jak to pouští? Jo, to už jede. Krásný sraz, kterého je dneska? Jana, tak, Betis. No, Jožinko, Bobka. Jano. Haló, kde se nám je? A ještě mě vyfotí, jako mě natoč. Ještě tebe. A nám brýle. No, tak, krasavec. Sraz, kterou dneska je pátek 24. dubna 2015. Ahoj, těšíme se na říjen opět. Čau. A teď mi to ukáž. Zastavuje, pane Bože. Ne, já nevím, že to nemůžeš poslat na ten